Takže zítra teda 9.0, tak se asi shrneme nějak detailně všechno, co tam bude. Je tady teda videjko na oficiálním Blitz kanále a druhý videjko, na to se když tak můžete sami podívat. Na to koukat nebudeme. Nový japonský heaveny, o nich je tady videjko. Stačí si projít můj kanál pár dní zpátky starý video, kde je to 40-minutový video ukázaný, kde je prostě ukázaný gameplay všech těch tanků z té linie. Takže to bude určitě zajímavý, takže od zítra nějaký expeň, protože nemám tolik friček, takže budu po x letech asi expeň nějakou linii. Nebo prostě koupím nějaký frička goldy, uvidíme. PBR Castilie, která nevypadá vůbec špatně. A actually PBR tanky na kastě vypadají docela hodně pěkně, takže na to se upřímně těším. Doufám, že budu mít kastu zítra co nejčastěji. Blaste, to by moc krát děkuju za druhý měsíc. Pojď tam nějakou lásku takhle pro členky a pořádně jsme ani nezačali a to děkuju moc krát Blaste. Takže PBR kasta, reworknutý reakce a reporty, bude to teďka tak, že budete mít různý ikonky, kterýma budete moct ohodnotit hráče a budete mít přímo in-game report systém, což je cool, když bude někdo, já nevím, vás vytlačovat nebo fakt jako bude extrémně toxic, tak bude moct několik lidí ho rovnou prokliknout takhle přes toho ohodnocení, reportnout ho a on by mohl dostat rovnou nějaký banánec, takže to je cool. Maximum damage na profilu, což je určitě hodně zajímavá věc. Tady, když si otevřete účet, tak tady bude někde statistika, třeba vedle Ace Tankerů, kolik jste dali maximální damage. Co mě dost mrzí, bude se to počítat až od toho patche 9.0, ne zpětně do historie, takže já tam nebudu mít 9300 s M60, což je teda škoda, ale aspoň budu vědět, kolik prostě je můj damage rekord od patche 9.0. Na druhou stranu není úplně špatný, no. Takže to je asi jenom takový detail, že to mohlo být i do historie. No a taky vyjde ten nový aiming systém. Ten nový aiming systém, který v podstatě vám ten serverový reticle, který v tomhletom patchi máte, že jo, ten klientový reticle, a když míříte, tak za ní máte ještě takový ten druhý, kde musíte vždycky počkat, až ten, co se hejbe, jakoby se aligne s tím vaším klientovým. A teďka se to srovná, že prostě budete mít jeden aiming kruh, což bude to jako nezvyk, bude to nezvyk se s tím naučit, ale lidi říkali, že to je docela jako fajn. Takže na to jsem určitě zvědavej. A nějaký kamufláže půjdou koupit jenom na Lancena tady očividně. Jiný legendárky asi. Ony ani moc nevycházely další legendárky. No a pak tady máme nějaký změny. Koukám jako hnedka na první pohled, že těch je tady docela hodně. Alien dostane lepší reload. Horší maximálku, což je co škoda. A maličko lepší armor. Jako nevím, Alien bude furt papírový. FCMko ale dostane hodně pěkný buffy reloadu na 6,5 sekundy. Base, to je jako fakt hodně pěkný. STAčko dostane lepší maximálku a trošku lepší power to weight, to znamená výkonnější motor. OK. Výkonnější motor, anebo se mu sníží hmotnost, jedno z toho. Habicha dostane nerf reloadu trošku, OK. A konstrukta, škoda T25 a Učko dostanou PBR. OK. As well as the American Eagle Attachment. Takže i ten orel, který můžete dát na T34, nebo na Super Pershinga, nebo na 95E2, tak dostane PBR. OK. Tak jo, takže tohle to by byl teda zítřejší patch. A zítra teda můžete čekat nějaký streamec z japonských tanků nejspíš. Takže tak, OK. Takže teda zítra.